Ale všichni, tady Septim a jsme u předposlední mise číslo. Jsem zapomněl zase to číslo. 19. Mise číslo 19. Pomocí dehaky zničíme psí konekce. Jo, asi tak. Tyjo, to jsou zajímavé lodě tam na vrchu, co to je? To nejsou battlecruisery. Jsou nějaký plošiny. No, jsme u předposlední mise. Tohle je mise číslo 19. A pak půjdeme na Mengska do paláce a úplně je zničíme. Achievementy jsme dosáhli zatím všechny, tak to vypadá, že pak už nás, nebo aspoň mě čeká dohrát všechny mise na Brutal a na Hard. Takže to budu muset dohrát ještě dvakrát, abych měl všechny achievementy. Moc srandy to bude na Brutal a na Hard, to budu nervit jako prase. A pak nás čeká konečně PvP, i když od kampaně si dám na chvíli pokoj, protože přece jenom jednou si to dohraju a budu si to chtít nechat uležet a jestli to budu chtít připomenout, tak splním ostatní achievementy, který to bude odnášet. Budeme ovládat dehaku. Tak, jdem na to. More essence. Podíváme se na achievementy, protože já jsem zas nečekaně zapomněl. Máme zničit 20 nepřátelských budov před druhou psí destroyer aktivací a nenechat dehaku umřít během ničení powerlinku. Moc dobrý. Hopsáno.
Kolik to hilne? 150. Essence. Nic to. Tak. Tak, omezili jsme dosah psi šmejdlů. Destroyer is rerouting power. The field will reactivate shortly. Keep me informed on its progress, Isha. For now, I'm going to crush the Dominion. We require more minerals. Tak. A jdeme s Kerginovou do akce. Aha, už chápu. Máme zničit 20 budov před tím, než se to druhý pole aktivuje. Musíme tady zničit tank. Hop. Ještě pryč. Zerlingové, šup. Potřebujeme být zerlingů. Ne, nic takového se konat nebude. To víc pracovníků normálně, no. Co mi ještě zničit? Potřebujeme zas popku, ježišmarja. Kam půjdeme? Tady nahoru? A nebo tady dolů? Půjdeme asi tam dolů. Děláme víc pracovníků. To máme na full a jdeme na ně. Budeme tady na ně dolů. I am the swarm. Zničíme. Ty jo, můžeme tady hned. Taková zrada. To jsme splnili hned během první honky. Dobrý. Jo, dobrý, držu bu, asi to nevím. No, tady jsme to zničili. Jdeme dál. Budeme postavit expičku. It is.
Jo. Zatím to nevypadá moc těžce, postavíme toto. A už začneme stavět. Začneme stavět tady toto. Ne. Hop. Hopa. Your queen is under attack. Jasně, to vidím. Tyjo, dimič. Mám to tady. A boom. Brutus. I am the small. This mine. Achievement. Energy spike detected. The destroyer field will reactivate soon. We are without limit. We consume all. Já se zapomínám, asi ne. Můžeme jít na pomoc Kriginovi konečně. Máme jít zpátky. Jsi si jistá? Tak jdem no, Kriginov, běž zpátky. Všechno zničte. Tak. Můžeš zpátky, kámo. No, už to začíná. To těžko, kámo. My pack is ready, eager to destroy the power link. Warning, the swarm cannot withstand the destroyer field. Our forces must pull back. Ono to. O, jdeš zpátky. Můžeme postavit. Ono to ničí naše. Jak to může ničit kryptumr, ty vole? Kam chodíte furt? Zničíme tady všechno.
Co už se povíš? Ale tamhle můžeme poslat tři. Tak, jdeme na ně. O, tu si dělej prdel, ti zmrdí. Ne, běžte po těch zrlinky. Co tady je to červený? Tak, a můžeme jít, jsme na řadě zase my. Tak, ultralisk. A je to. U ty příležitosti další dvě tady tyto věci. A tady takovou zeď. Tak. Tady, jo, tam je ten barák. Tyjo, to už jsme tady u toho hlavního, ne? No, to je lepší. Zapomněl jsem vyrábět. Ultralisky. Šup. Můžeš to tam. No, to je lepší. Ty jo, oni to ničeho je tady, to je dobré. Aha. Jsme udělali 10 overlordů.
Tady to zničené všechno. A my máme zničit tady toto. No tak to můžeme zničit hned, ne? Nebudeme to protahovat. Můžete to zničit hned? Au, tady už to začíná. Tady to začíná bolet. Ale utráči. Můžu udělat banelingy. Tak tady uděláme takhle banelingy. Jež, umři. Tak. Tak, máme všechny achievementy, super. Norivers available. Tak tohle byla zajímavá mise, na normál poněkud jednoduchá. Na brutal a hard to už takový asi nebude. Každopádně aspoň víte, až se na to podíváte, do čeho půjdete a jíte hned doprava na tu expo dolů. Abyste to mohli ukončit mnohem rychlejš. Ono asi kdyby jsem šel na Mutalisky a proletěl to bokem a hned to šel zničit, tak to udělám možná po 10 minut. Tak chtěl jsem to ukázat, tak to projít si to celý, nic neuspěchat. Tak jo, tak se uvidíme u poslední mise Heart of the Swarm, jak zabijeme Mengska, a to za chvíli. Tak jo, díky všem za lajky, za odběr a zatím ahoj.